centru Fotoškoda si vám jako první dovolujeme představit novinku firmy Sony, zrcadlovku Sony SLT-A57. Nová zrcadlovka se oproti svýmu předchůdci SLT-A55 liší zejména jinou ergonomii těla, takže vypadá na první pohled spíše jako vyšší řada firmy Sony SLT-A65K. Má pozměněný grip držení, takže se drží daleko líp a pohodlněji, opravdu se drží dobře. Zrcadlovky Sony SLT jsou známý svojí technologií průhledného zrcadla. Tato technologie nám umožňuje například při videosekvenci velice rychle ostřit a doostřovat. Rozlišení videa samozřejmě Full HD, 50p a 25p oproti předchůdci, kde jsme měli jenom 50i interlace prokládané. Je zde navýšená také funkce sériového snímání, což znamená, že u 55 z 10 snímků za sekundu na 12 snímků za sekundu. Do fotoaparátu je přidána zcela nová funkce, která se jmenuje Clear Image, která umí digitálně znásobit vaše ohnisko objektivu. To znamená, pokud máme například zde nasazený objektiv 18-55, tak tato funkce vám umí upravit softwarově ohnisko tak, že z něj budete mít dvojnásobné ohnisko, to znamená 110 mm. Za zmínku stojí ještě nárůst nějakých těch kreativních programů. Sony se potom vrátilo taky ke své původní baterce FM500H, takže očekávejte větší výdrž a již brzy se setkáte s touto zrcadlovkou ve Fotoškoda.